protože je to skutečně poslední zastupitelstvo roku 2024, tak si myslím, že to je poměrně dost důležitý okamžik k tomu, aby jsme udělali premiéru něčemu, co považuji za velmi pěkné, a to je, že si pustíme na závěr tohoto zastupitelstva hymnu Prahu 2, kterou hymnu nemá žádná obec v České republice, jenom městská část Praha 2. Takže neberte to jako šaškárnu, prosím o povstání a teď si poslechnete něco, co jste ještě neslyšeli. No, děkuji vám. I když se tomu smějete, tak vám můžu říct, že na koncertě pro Prahu 2 v bazilice svaté Ludmily povstal celý kostel a povstal celá spontánně, bez jakýchkoliv výzev. Myslím, že to není nic špatného.